No hned jsem to nevěděl, ta loužetý krve, to nevypadalo vůbec hezky. Hrozně mě bolala hlava v tu chvíli, ale jak jsem si lehnul na lehátko, tak se mi rozmotala, doktor mě zašil. Tak nějak napil jsem se a šel jsem hned zpátky, jako to je playoff a dokud jsem aspoň trošku cítil, že můžu, tak jsem šel. Co se tam stalo, bylo to bruslí? Jo, bylo to bruslí, tam byla nějaká strkanice a zrovna myslím, že to byl Jágr, že padal a trefil mě tou patou přes mřížku. No, naštěstí to dobře dopadlo, no, že mě to netrefilo nikam do krku, ta brusla nebo něco takového, tak tohle je v pořádku. Tak povíš, že to určitě bolí míň. Co byl klíčový moment? Byla to ta přesilovka kladenská 5-3, neproměněná? To si myslím, že taky, ale já si myslím, že jsme do toho zápasu dobře vstoupili. Vstoupili jsme do toho úplně jinak, než do všech zápasů playoff. Dneska jsme opravdu hráli playoffový zápas, hráli jsme jako tým, blokovali jsme střely a dneska to od nás byl výkon hodnej semifinále, hodnej playoff. Takže jste se poučili z toho včerejšku? Jo, určitě. My jsme si řekli, že o tom jenom o všem mluvíme, jak musíme hrát a že to neděláme. A dneska jsme to konečně udělali a hráli jsme tak, jak jsme hráli. Já si myslím, že jsme hráli výborně dneska. Byl tam nějaký nejnebezpečnější moment, který jste měl nějaká akce, nebo jste to měl pořád pod kontrolou? No, tak ta lajna a Jágr Plekanec jsou nebezpeční. Pak ta jejich druhá, třetí lajna s Vampolou, se Zikmundem, oni jsou nebezpeční, není to jenom o té první lajně to Kladno, takže, ale říkám, to asi to 5-3 bylo nejvíc nebezpečný, no, to prostě, to bylo ke konci zápasu a to už není jednoduchý, no, těch sil moc není. Dobře, díky a gratuluji. Děkuju moc. Moc nepříjemný byly ty závary před tu bránu, protože hlavně ta první lajna tam do vás hodně šla, Beci se snažili to čistit, ale stejně se tam pár šťuchanců dostal. Jo, kluci si myslím, že to tam čistili dobře dneska. Pár odražených puků tam bylo, ale naštěstí mě to všechno trefilo. A říkám, zvládli jsme to dneska, no, zaplať pánu. Věděl, že půjdete do zápasu? Včera nebo až dneska ráno na rozposlení? Včera po zápasu. Nějaká nervozita nebo natěšenost naopak? Ne, já jsem se těšil, proto ten hokej hraju kvůli playoff. Proto hrajeme celou sezonu, proto celý rok dřeme kvůli playoff, já se na to těšil. Když jste byl na tom ušetřovně, tak vnímal jste v tu chvíli, že jste inkasovali gola 2-1? No ono, jak ten kotel je tady zrovna nad naší tou, tak si myslel, že jsme dali góla my, že to byl hrozný řev. Ale pak jsem tam před se kouknul do televize, dali góla oni, no, to mě hrozně mrzelo. Když tam jde prostě na pár vteřinek a dostane hned. No, to Niklasovi jsem vůbec nezáviděl, no, to je pro golmana vůbec takový dorozetýho zápasu, je v jakýkoliv situaci je to těžký tam být. Řekl jste si o příští zápas, dnešní výkona? To se musíte zeptat trenéru.